Vítám vás u dnešního přehledu zpráv. Severní Korea má v plánu poslat své tenisty na olympiádu. Proto v současné době provádí pravidelné raketové testy. Hnutí Hamas provedlo teroristický útok na izraelský berní úřad. Přední izraelští politici se už dali slyšet, že Hamas rozhodně dostane ocenění za mimořádné služby židovskému národu. Vědci prokázali, že vegani mají statisticky kratší život než normální lidé. Především z toho důvodu, že je kvůli jejich řečem někdo většinou zabije dřív, než dosáhnou zralého věku. Čeští onkologové vytáhli do tvrdého boje proti rakovině. Mají v plánu zakázat české YouTube. No moment, to se týká i mě. Jako, a tak sedu na to, jdu na panáka, chlastat můžu i offline taky, že jo, tady. Co se s tím budu srát, taková píčovina.